abyste přišli pravý čas. My jsme rádi, že jste měli za tím spěchat. Vy jste hejtmane, vítěz této vojny! Ale ne já. Byl jsem pyšný. Ale poznal jsem, kde je místo člověka. Jenom prázdný klas zvedá hlavu. Ten, který je bohatý zrním, sám se pokorně skloní k zemi. Až se roznese ta dnešní bitva, že jste zahnali půl hajduků, ještě nás přijde. S vámi, hejtmane, půjdeme na kraj světa. Chlapci, chlapci, budou hajdny bez písniček. Smutná prajáka je naša krajina. Utýraná, zakrvácená. Ale ona zas jednou obleče květovaný kertůšek a bude zní naše nevěsta. Tak hlední naše písnička široko a daleko. Ať ví Slovácko, že si konalo dostaveníčko ve svojich najlepších synoch. No musíme si pospíšit. Znáš hejtmana? Tak co, Uliano? Bude zde naší lží chleba? Ruku trvá dlouho, než dojde ke svatbám. Ale podívej, teď budeme silní. Bude čas aj na radost. Aj na štěstí. Na tom vůdce díle, štyrý koně. Jsme moc rádi, že jsme měli tu čest pod vámi pracovat. Jste fakt skvělá. Paní Kyriová, já teda mnohokrát děkuju, bylo to úplně fantastické. Mám slzu v oku a to je mě hrozně mrzí, že už je konec. To byla úplná paráda. Já si myslím, že my, co jsme to nezažili tu premiéru před x lety, tak jsme si to teďka mohli vychutnat a nic krásnějšího asi na slavnosti mimo Jízdy králů nebude. Samozřejmě. Děkuji.
vypadá krásně. Paní režisérka má možná taky své lidi, kterým bych chtěla poděkovat. Já bych ráda pozvala paní Alenu. Nepřišla by nezina. Ona se sem asi bude velice těžko prodírat. Počkáme. Paní Aleno, přijdete mezi nás? Otca. Viděli jsme se včera, vzpomínali jsme na to 100. výročí jeho narození, když bylo, už je to 5 roků, ani se to nechce věřit a jsme všichni úplně dojatí. Díky. Já velice děkuju celému souboru, samozřejmě paní režisérce, že to dá tak krásně dohromady muzice, protože tam byly nápady výborný a všechno. No děkuji moc za tátu, tak. Byly v tomto představení ještě dvě ženy, které jste vlastně ani vidět nemohli, ale byla to paní Číšková, která šila kostýmy. Číšková byla za svobodná. Oblouvám se, paní Ryšková. Ano. Paní Ryšková, jste tady. Předí vysadu, tak my to pak předáme. Tak, paní Ryšková, obecenstvo vás chce vidět, pojďte. Já bych ještě zatím se děkoval všem, co jsou na pódiu. Já bych chtěl strašně poděkovat všem, co nejsou vidět. Manželkám, speciálně teda moji. Ano, ano, Silvie. Markovi Hrdinové, protože to, ten zažil, ten má svatozář, jo, to jinak nejde. A všem manželkám, manželům, co tady nebyli a museli trpět doma, všem, co nám pomáhali a nejsou tady, všem ze celého srdce děkuju. Asistentku, bez ní bych se byla opravdu neobešla. Kde jsi, Silvo?